Jižní Morava je známá velkým množstvím zeleně. Programem každé obce je i výsadba zeleně či revitalizace parků. Nejinak je tomu také v Lužicích u Hodonína, kde se do výsadby zapojují také občané v rámci jarní brigády. Teďka jsme na ulici Josefovská nebo na cestě Josefova na katastru obce Lužice a provádíme tady výsadbu Ořešákové aleje, jako podsadbu aleje, která byla před 10 rokama vysazena v rámci regionu Podluží, tak teďka se jedná o dosadbu těch uhynulých kusů. My pravidelně děláme společně s Komisí životního prostředí jarní brigádu, buď se teda něco uklízí, což bylo po tornádu, nebo něco vysazujeme, takže letos přišla řada na to vysazování, takže bude tady k výsadbě 55 ořešáků. Je tady kolem asi 40 lidí dneska, my jsme oslovovali místní spolky, které z obcí, nebo které obec podporuje, tak aby zase na oplátku došli podpořit obec při té výsadbě. Jsou tady skauti, baníci, sokolové a různé takové i široká veřejnost. Ohledně ekologie s obcí spolupracuje Komise pro životní prostředí. Jak je důležitá její funkce a jak je důležitá výsadba nové zeleně z hlediska ekologického i ochranného, na to jsme se zeptali předsedy Komise pro životní prostředí pana Štěpána Prigla. Ekologická komise nebo zemědělsko-ekologická komise, říkejme Komise životního prostředí, funguje 6. volební období a já jsem asi 5. volební období předsedou této komise a 6. volební období v této komisi pracuji. V tom nemáme rozhodovací pravomoc, máme spíš poradní hlas a sloužíme v podstatě tak jakože poradním hlasem pro různé návrhy a postřehy v rámci různých zemědělských, ekologických projektů životního prostředí, které jsou potom dál návaznosti na rozhodování jednotlivých orgánů obce. To znamená, že třeba tady v rámci této akce jste rozhodli, kolik stromů se bude vysazovat a jaký druh? Ano, byli jsme takovým poradním hlasem pro to, aby jsme se jakoby vrátili ke kořenům a obnovili tady tu ořechovou alej, která tady byla v podstatě ještě před 60 roky vysázená, což mi ještě můj otec popisoval, že to tady sázeli před 60 lety tu ořechovou alej a bohužel samozřejmě v rámci výstavby nové silnice, v rámci mrazů, v rámci stáří, prostě ty ořešáky odcházely, tak jsme se chtěli zpátky navrátit k té tradici a opět tady obnovit prostě v rámci nějaké bezpečné zóny od silnice nebo od toho silničního svršku zase opět ty ořešáky. Kromě toho, že to bude mít vliv na krásu jako té krajiny, tak bude to mít ještě nějaký další vliv? Tak samozřejmě v rámci větrné eroze, protože tady jsou takové jarní větry, které převládají tady z toho severního směru, takže budeme rádi, když nám potom ty koruny těch ořešáků zachytí ty písky, které tady vystupují, vlastně ta celá část od Bzenecka až tady po dolní část řeky Moravy. Obec Lužice plánuje spoustu dalších ekologických počinů spojených s revitalizací zeleně. O jaké významné počiny se jedná? Ještě po tornádu dokončujeme velkou lokalitu na Ploštinách. Ta bude otevřená slavnostně 21.6., takže v pátek asi ve 16 hodin, takže na to vás zvu. Potom bude zahájena revitalizace kolem rybníku Cihelna na Lužáku, to bychom chtěli letos taky zahájit a projekčně připravujeme revitalizaci bílého koridoru na vjezdu do Hodonína mezi silnicí a rybníkem a potom asi dva taky menší parčíky v Lužicích. Jaké dotační tituly k tomu využíváte? Tak tam, co se týče tornáda, tak tam nám Státní fond životního prostředí poskytl a od toho biokoridoru taky tam je operační program životního prostředí a parčíky ty budou asi z rozpočtu obce. Do výsadby ořešáků se zapojilo spousta dobrovolníků z řad občanů, ale taky zástupci zájmových spolků, kteří neváhali, aby sobotní dopoledne věnovali dobré věci. Na závěr všem, kteří se zúčastnili a tuto akci podpořili a za rok, jestli budeme něco podobného organizovat, tak ať přijdou znovu. Děkujeme.